jsem v vzduchu, jo, jenomže víš, já jsem na 800, 900. Jirko. Já jsem na letiště. Já tě vidím. Thank you.
Ja, co si řek? Thank you.
nad Komínama, Jirko, nad Komínama. Jo, jo, už tě vidím. Hezky. Thank you.
neboj sa. Tak pojď. Čekám na tebe. Výška ještě, hezky. Já jsem ztratil, už jsem na drana, víš, tato. Ale uvidíme, možná chytnu znovu.